Prosím vás, přečtěte si, jak krásná čeština může být. Zastavte se na chvilku a věnujte čas českému jazyku. Pane, podívejte se, je to přece váš rodný jazyk. Nezavírá to Josef. Pojďme to probrat do hospody. Já už opravdu nevím, jak ukázat lidem krásu naší řeči. Vidím tekutý chléb národa našeho, po kterým se ožereme jako prasata. A pění a přetéká, jako moje trpělivost s mojí starou, která má furt keci, když přijdu domů nachcanej. Cítím, jak lahodí mým ústům. A jak to lehce do mě vklouzlo, tak to ze mě i lehce vyklouzne. A poblejeme se potom jako generace před námi. Jo!